Jméno? Kamil Cejnár. Příjmení? Cejnár. Povolání? Knihovník. Zboží osobní potřeby je tady. Sem. Vyberte si. Ale já nic nepotřebuju. €50. Co ty? Počkej, to snad nemyslíš vážně. Já snad špatně slyším. Ne, slyšíš dobře. Vojáci si při vzájemném styku vykají. Při vstupu do místnosti si všimnou nejvyšší hodnosti a hlásí se. Soudruh Četaři Vojín Adam, raďte mu ty prachy. Lede. Odneste ho. Já ho neunesu. Vojine! Vojín Bádír! Vašemu kamarádovi se udělalo nevolno. Postarejte se o něj. Tak hejbněte kostrou! Ty seš kdo? Já jsem Banýr, umělecký kovář. Adam. Já jsem Mirek Cejnár. Sketo. Tak co? Už jste v pořádku? Jo, celkem jo. Jenom jsem chtěl ještě... Nezlobte na mě, ale tohle není řešení. Tak pojď. Co se tady děje? Celkem nic. Já jsem si chtěl trochu umýt obličeje a tady Vojín zakopl o mou nohu a upadl. To zní zajímavě. Já jsem si myslel, že mi tu nohu nastavil schválně. Tak jsem... Ale Vojín Cejnár nás přesvědčil, aby jsme toho nechali.
Cože vás? Přesvědčil, aby jsme toho nechali. Předveďte mi to. Co? No, předveďte mi, jak jste je přesvědčil, když servali. Říkal jsem jim, aby toho nechali. Předveďte mi, jak jste to udělal. Použil jsem jednoho Senekova výroku o demokracii. Oni toho nechali. Nechali. Mám vás za velmi dobrého velitele družstva. Ale jestli na něj nebo na některého z jiných nováčků někdo sáhne, tak budete první, kdo půjde sedět. Nic o tom, jak to tady vypadá. Nic o tom, kdo tady velí. Nic o zbraních. Mám se dobře, nic mi nechybí. Jen prachy a balík. Říkal jsem ti, že tohle není řešení. Soudruhu Četaři, vojnice jinak, dovolte mi, abych se zařadil. Kdo je to ten pan profesor? Ředitel Lidové školy umění. Pračlověk slézá ze stromu, natahuje kalhoty vzor 60, bere samopal vzor 58 a získává právo rozhodovat o lidských osudech. Stává se velitelem družstva. Pečlivě dbá na to, aby horní končetiny zůstaly přinejmenším stejně silné jako končetiny dolní. Jenom na mozek dává pozor, aby mu příliš nevyrostl. Já jsem to tak nemyslel, soudruhu Četaři. Seš mrcha a bonzák, Cejnár. Líbej mě! Přísahu. Já, občan Československé socialistické republiky, vědom si své čestné vlastenecké povinnosti. Dost! Staromazácký řád. Staromazácký řád. Mazák má vždycky pravdu. Článek 2. Článek 2. Dojde-li k nesrovnalostem mezi vojáky prvního a druhého ročníku? Platí bod 1. Vidíte, Cejnár? Taková němá tvář, která je daleko za divochy z jihoamerický džungle, ale přesto ho máme rádi. Je náš. Nesmrdí mu z huby ani myšlenka, ani zrada. Ohodnej, Aladáre, ohodnej! Štětni! Víc! Víc! Takže článek 2? Jestliže dojde k nesrovnalostem... Chybá, nastavte ruku. Vám přebývá inteligence a chybí sebekázeň, Cejnár. Dal vám někdo pohov? Bolí. Utřete si ksicht.
tady děje? Doučujeme se vojenskou přísahu. Tihle taky. Mají-li zájem, můžou se zúčastnit. Konečný. Nedělejte ze mě vola. Všichni mi dosvědčí. Přísahu. Tu sal dilino. Hintut. Hintut barono šero. Stačí. Kromě vás dvou všichni ven. Co se tady dělo? Učili jsme se vojenskou přísahu a základní řády. Je to pravda? Nem tudum, sudruh podporučík. K pravdě, Cejnár. K pravdě je kolikrát potřeba víc odvahy než kráně. Vy jste, myslím, pěkná veš. Nem tudum, sudruh podporučík. Vladáre? Těšíte se? Prosím. Výhoda němé tváře před inteligentem je hlavně v tom, že svému pánovi důvěřuje. Na každý jeho nápad se předem těší. Těšíte se? Těším se. Nahlas a celou větou. Těším se, soudru četaři! Tak je to správné. Jediné, čím musíte být neustále vybaven, je chuť do politicko-výchovné práce. Jo, a taky kilo. Stovku a na co? Jako vklad. Těch 50 korun, co jsem vám dal minule, to... Voják se stará, voják má. U kulatice dostanete za Kanady rovný kilo. A v čem budu chodit? Ale nový, krásný a vzorně vyblejskaný Kanady má přece každý holub, ne? Dovi. Jedu, Cejnár! Jedu! Zabrat oběma rukama! Pořádně, neslyšíte mě? A jedu! Větší spalebnej sektor, dělej! Co ta subka? Zapnou tajné! Co ta naha? Chcete, aby vám utřelili nohu? S tou přilbou si snad děláte legraci! Vanír, zaberu! Dva máme samej šutr. Co jsi čekal? Družstvo, končit! Styk! Pozor! Pov! Družstvo, pozor! Za vzorný pracovní výkon uděluji pochvalu Vojinovi Banírovi. Sloužím socialistické vlasti! Cejnár. Zde. Vy jste člověk vzdělaný a sečtělej. Co říká Komenský v podobných situacích? Škola hrou. Opakováním k dokonalosti. Opakováním až k naprosté dokonalosti. Adam, Cejnár. Zde. Zde. 5 kroků před vchod. K zemi! Ostatním uděluji na zbytek hodiny volno. Rozchod! Jedu! Zkus zapomenout na všechno, co je pohodlné.
To máš aspoň pětku. Víc nemám. Dík. Jo. Soudru Svobodníku, Vojincina, dovolte mi s vámi promluvit. Co je? Nemohl byste mi půjčit 100 korun? Na co? Já nevím. Soudruh Desátník Konečný říká, že to patří k osvětové práci. Správně. Děkuji. Ale to je jenom 75? Já půjčuju na 25%. Pozor! Soudruh Desátníku, rozhodčí přijímač je Svobodník Lexa. Dověme služit, co to zvláštního nestalo. Přijímač při zpracování názorné agitace na klubovně. Styk! Pozor! Co provádíte? Zpracováváme názornou agitaci podle plánu KOP. Velte Pohov. Pohov! Mohu tam dát tady tohle soudru četaři? Žádné sradničky, Barýr. Měl jste vystřihnout článek o výročí Gagarina. Mám tě fota na treť ruží. Co pak jsme nějací buzici nebo co makula? Soudru Desátníku! Pod tou nástěnkou máme prachy, protože hrajeme Gotesa a kostky. Vojín žartuje. Vojín Adam nežartuje. Nástěnky používáme jako kamufláž, kdyby se objevilo nebezpečí. V pořádku, pokračujte v názorné agitaci. Las Vegas. Jak jsi dopad? Falešní kostky, cinknutý karty, vymakanej systém. Mě zase někdo ukradl boty. Hoši, myslím, že páni mazáci mají dost. Makulo, celý týden nemáš ani bůra, kouříš moje cigára. A najednou máš kilo, kde jsi ho vzal, když jsi nehrál? Chodorici. Ber. Kde jsi vzal to kilo? Mal som jich zašité. Prodal jej kulatici, aby měl prachy pro mazáky. To je lož! Nemám rád krysy. Neho. Pojď s náma. Kam? Ke kulatici. Mě pojdem. Když tě nezná. Dělej tu pachou počerej. Preto. To jsem já. Co je, chytili tě? Co tady chcete? Pojď si vybrat. Co si to dovolujete? Co to je? Já snad zavolám policajty. Výborně. Aspoň se dozvíme, jak se sem ty boty dostali. Mazej do kasina, ty prvíte, nebo s tebou zatočím, že se z toho posereš. Jenom klid, teta. Pepo! Pepo, pojď s nima zatočit! Co tady děláte? Okamžitě se vraťte do kasáren! Budete se mi hlásit v 10 hodin. Jenom klid, Pepiku. Jseš tady na černo stejně jako my. Podle rozvrhu máš dozor v přijímači. Už je mám, tady jsou. Mám je podepsané. No co si to dovolujou? Ty to tak necháš, Pepo? No tak ať mi aspoň vrátí to kilo. Milostivá. Doporučuju volat linku 158. Ty seš teda velitel. Thank you.
Okradl si kamaráda. A co jsem mal robiť? Dnes mám nůž na krku já. Chtějí po mně dvě flašky rumu. Ale kvůli tomu nemusím okrást polovinu čety. Kluci, to je nesmysl. A co z nás bude, když se začneme okrádat? Když budeme se chovat jako krysy? Bláto. Já si zbytšu. Co se tady děje? Nevíte, co se dělá, když do místnosti vstoupí nadřízený? Vojín Adam. Máme tady svazáckou schůzi. Ano? Na rozvrhu jsem nic neviděl. Je mimořádná. Právě jsem za vámi chtěl zajít. Požádat vás o radu. Zjistili jsme totiž, že nás mazáci organizovaně okrádají. Naše věci pak prodávají pod cenou hostinské. Co s tím máme dělat? No, nevidíte to příliš černě? Zeptejte se. Četař Konečný je poctivý a opravdový chlap s vytříbeným smyslem pro spravedlnost. Ale přesto s ním promluvím. Nech toho! Aladáre, když jsme v lisu, tak se nemůžeme navzájem okrádat. Pochop to. Nech ho! Omluv se. Kokot! Potřebuju, aby spustil to zápisní od Adama. A to proč? Holubům z toho prdaj nervy. Tvůj problém. No, až se to začne někde projednávat, tak to může být i tvůj problém. Ať to zkusí. Pohni mozkem. Ne. Soudruhu Svobodníku, Vojín Adam. Velitel nám nařídil vyčistit kanady velitelům družstev první čety. Vidím, že jste nepochopili, že pucování našich kanad je pro zubany svátek. Kde máte čepici? Kde máte opasek? Jak to, že nejste volený? Máte na to 3 minuty. Během! Ty se budou tak blejskat, že psí kule budou proti ním jako srabový zatmění slunce. Rozuměli? Rozuměli, soudruhu Svobodníku! Dovolte nám odejít! Během! Naše jediná šance je vystoupit s tím na schůzi. To jste teda uhodil hřebíček na hlavičku. Dokonalá forma vlády spočívá ve 4 cnostech. Moudrosti, spravedlnosti, statečnosti a umírněnosti. Je to sem. Dělej. Kam jdeš? Co ti to pomůže, když je rozuříš? Zase bude průser. Pro mě je průser, když se člověk mění v bláto. Ty chceš prodat? Jo. S tím já nesouhlasím. Na to ti se. Já ti své nedám. Padni! Stůj! Stůj, neostřelím! Na tebe si počkám.
Dobrý večer. Co sem lezeš, ty smrade? Za stopade. Dvoje Kanady. No vidíš. Šustíme, Kiki. 25. Pět nových. Pičo, pás. Pas. Rovná. Dvě dvojky. Zdory ti. Soudruh svobodníků vojín Adam! Co tady řvete? Soudruh Čedeř Konečný nás učí, že voják mluví směle, hlasitě a zřetelně. V rámci politicko-osvětové činnosti jsem přinesl dvě lahve rumu. V pořádku, nechte to tady a můžete jít. Musíš jít dovnitř, jak tě zmerčí zdrhneš. A proč to uděláš sám? Protože tady mám práci, nekecej neplav. Jo, já dostanu po tlamě. Když nepůjdeš, dostaneš ode mě. Tak jsi jako oni. Dělej. Out!
Je to naše vina. Jednáme s nima moc v rukavičkách. Rozdělíme je a jednoho po druhým pořádně vyučíme. Jádrem vzpoury je Adam. Ale největší oporou je Banýr. Na toho Solově nemáme. Toho musíme zlomit jako prvního. A pak zlikvidujeme Adama. Ti ostatní jsou povl. Ti se složí sami. Vojn Banýr dostal balík. Takový velký chlap, umělecký kovář, notabene z Moravy, chlastá takový patoky z pomerančů, to je divný, ne? Vá, vole, tady je zaletovaná díra. Ukáž. Kořela, pánové, ten co říká. Tak to někomu napíšeme. Ty jsi si ještě nevšiml, že nám otvírají poštu? Tak někoho pošleme, aby to někde řekl. Přijede sem kontrola a všichni to zatlučou. Slušný člověk se najde všude. A častokrát tam, kde to vůbec nečekáš. Tady nenajdeš ani jednoho. Lampasáci nepodepsali souhlas se vstupem vojsk. A všichni dostali padáka. Proto tady vládne Konečný. Senzace. Paráda. Co je senzace? Jaká paráda? Hrabuje mě balík. Co je na tom tak veselýho? Veselo bude, až vypiju ten sajrajce v těch plechovkách. Soudru desátníků, Vojn Banýr. Soudru soudníků, Vojn Banýr. Průběžnej elektrický šok. Soudru svobodníků, Vojn Banýr. Potichu. Soudru svobodníků, podle zápisu na poště jsem včera dostal balík. Nevím. Soudru svobodníků, děkuji vám za balík. Dovolte mi odejít. Odchod. Kolik je hodin? 5:20. Budete řídit ranní cvičení. Provedu. Odchod! Hej, Habáne, stoupni si doprostřed. Bere nám to vítr. Nemůžu, já jsem tady moc důležitej. Vojn Adam! Zde! Převezněte velení! Provedu! Četl na můj povel, poklusem, klus! Já to tady natáhnu, kousek nahoru. A seš v hajzlu, vole. Celov na mamuta! Nebo co? Au! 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 Au!
Dělej, neboť já podkopnu. Jste prý kopal divizi za Hodonín. Co má být? Pojď si s náma zakopat. Převleč se a pojď. Tak jo. Fajn. My se pobavíme taky. Tomu říkáte pozor? Zastrčte, panděro. Ruce na švy. Družstvo, pozor! Vpravo v bok. Na ložnice, pochodem vchod. Na místě. Signál, který se teď naučíme, provádíme s nadšením a láskou. Je pro brkouny důležitý. Bez něj nepochopíte svý místo v tvaru. K zemi! Natisknout se na podlahu tak, aby za vámi zůstal jasný pruh zdářícího hydrovozku. Vpřed! A jeden! Starý dívky, jeden, bučet! Tomu říkáte bučení z přesvědčení? A buč! Buč! Tak se mi to líbí. To je bučení z přesvědčení. A my to spojíme! Leštit a bučet! Dělej! Dělej ty kurvo! Pojď! Píš! Tohle píš! No ale jo! Máš tam! Do čistírny zbraní, během! Během! Padáme! Máš! Máš! Dělej! Napiš matky! Ty jsi fakt dobrý, to jsem netušil! Smyslem vašeho snažení bude dokázat, že ve století techniky jste dokonalým šroubkem armádního mechanismu. Provádíme beze stopy zahnilého myšlení. Motocyklová četo, motory natočit. Před! Motocyklová četo, motory natočit! Kdyby jsme si takhle začítali častěji, bylo by všechno úplně jinak. My už jsme úplně z té buzerace všichni zblblí. My jsme si taky říkali, že už se musíme konečně trochu pobavit. Jak se jmenuje ten starý ošklivý skladatel, co už na tách brká? Nevím. Řekněte jméno skladatele. Bach, Beethoven. Beethoven. Co napsal Beethoven? Ódu na blbost. Ódu na blbost. Tak za tenhle kousek, Cejnar, vám bude patřit čestné místo při naší další produkci.
Říkáte výmy k tomuhle? No jedeme, cejna, jedem! Budete sedět nahoře a předvádět holuba v celý svý kráse. No cejna, to je pohyb. A vy ostatní budete na toho ptáka hrdý. Jak dělá holub, cejna? Vrku. Procítěně, cejnár! Vrku! Vy jste nikdy neslyšel holuba? Vrku! Pořádně, cejnárku. Vrku! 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 4-2 pro nás. My jsme tady taky dřeli. Pojďte se podívat. Motocross! Pobřeží slonoviny! Jedusí! Pojďme! Jedu! Kolektivnímu cítění! Ty svině! Děje. Kampa! Pro vás neplatí vojenský řád? Soudruhu vojne? Platí! Soudruhu svobodníku! Thank you.
Soudru Svobodníku Vojincejnar, jdu na výbor svazu mládeže. Jsou na stavidle, odchod! Soudru Četaři Vojincejnar, prý tady zasedá výbor SSM. Položte ty ryby a můžete jít. Jsem tady, abych tlumočil nespokojenost nováčků s podmínkami, které jste jim vytvořili v přijímači. Máte pravdu, Cejnár. Odneste ty ryby do kuchyně. Přece je nebudeme žrát syrový. A nebo že by jo? Jako výbor jste povinni k tomu zaujmout stanovisko. Ale my tady máme spoustu úkolů, Cejnár. Břízaj zástupce ZVP, Slza dělá zápisy, já jsem předseda. Takže tady máme spoustu práce. Takže napište dohlášení, soudru Četaři, že příslušníci prvního ročníku podali stížnost na hrubost a násilí, které vládne v přijímači. Odneste ty ryby do kuchyně. Já neumím plavat! Tak pojď, vole! Možná vás napadne napsat anonym. Neboj na pluk, klidně můžete. Ale berte na vědomí, že to stejně nakonec bude projednávat náš výbor. Tam u té olše, co si kluci postavili můstek, jsou něco víc než 2 metry. Takže potom si v podvečer uděláme pěknou schůzi. A co myslíte, že bude na konci programu? Vražda. Nehoda. Bude to nehoda. Jeden holub se nerozvážně a proti rozkazu ministra sám učil plávat. Kontrolu provádí velitel. Kdo něco prošvihne, má co dělat se mnou. A bude přitom držet hubu. Na nejvíc rozumím, odklidím, hotovo. Ani slovo navíc. Co je tady? Dopis. Kdo ho napsal? Zde! Neříkáme zde, ale hlásíme se jménem! Vojincejnar! Ke mně! Provedu! Sundejte to. Vážený pane profesore, první dopis mě ukradli, protože jsem vám psal, že jsou tu tupí surovci rozhodující o životě a smrti. Sundej to! Jsem jejich oblíbencem. Včera zmasakrovali kamaráda. Zlomili mu 3 žebra. A ty drž hubu! Klíční kost a rozbili lebku. To nejde. Plivli jim do tváře. Drž hubu, nebo tě zabiju. Učil jste mě, že zlem musí člověk pohrdat. Ale není to pravda. Se zlem se musí slušný člověk prvé řadě prát. Prdel mám celou modrou. Mám vyražený zub! Tady to nevypadá dobře, soudru Četaři. Tady na Cejnara, tady na Makulu. 5 na Makulu. Plusta na Křováka. 25 Cejnara. 2 5 na Makulu. Ostrá, ne? 25 Cejnara, vole. Reklama na Lata, ne, to stačí. 4:1 pro Makulu. Ale podle mýho názoru je všechno otevřený. Protože svýho favorita můžete během jeho výkonu fyzicky pobízet. Tahle soutěž prý vznikla v Buchenwaldu. Budete se snažit, aby soupeři přetekla voda v sudu. Na místa připravte se. Pozor! Jedu!
hajzle! Zprohnal! Jak to, že zprohnal? Jak to, že zprohnal? Co? Dělal, ty vole? Já si na Janušika, kokot. Kdyby byli všichni jako ty, tak by Janušik spáchal sebevraždu. Kokot. A zprávu o tom slovníku pošlu do Guinnessovy knihy rekordů. Kokot. Adame. Ahoj. Ahoj. Ty kulár? Mám zlomený prst. Ale návrat ztraceného syna. Tak co, v pořádku? Ano. V pořádku, soudruhu četaři. V pořádku, soudruhu četaři. Jak jste se měl v nemocnici? Docela to šlo. Příště si musíte dávat pozor, abyste nespadli ze schodů. Ano. Příště si dám pozor, soudruhu četaři. Příště si dám pozor, soudruhu četaři. Dovolte mi odejít. Jděte. Četo na můj povel! Četo, pozor! Vyrovnat! Přímo hleď! Pohov! Dnešním dnem končí naše trnitá práce s nováčky. Byla to fuška, ale zdařila se. Pohleďte. Zlomení, tvární, vyjukaní, hromada sraček vymodelovaná k obrazu svému. Začněte. Makula Aladar. Tu. Dva kroky vpřed. Otec řezník, matka prodavačka v zelenině. Dům ve společném vlastnictví, okres Galanta. Dotace za poslední měsíc 500 korun. K příslušníkům druhého ročníku je loajální a všestranně použitelný. Vhodný zejména pro signály Buffett, Sahara, Rockefeller. Vyvolávací cena 300 korun. 300 korun poprvé? Hned první měsíc to Aladar bohatě splatí, protože jeho rozvětvená rodina pracuje převážně u kolotrčů. Dám 350. 350 poprvé? 400. 400 poprvé? 305 navrch. 450. 450 a pětku navrch. 500. Jít směle za svým cílem je vlastností vítězů. 500 poprvé, 500 podruhé. Jediný spolehlivý maník, ostatní jsou spurný hajzly. 500 potřetí. Majitelem Aladára Bakuly se stává svobodník Slza. Výkonný praporčík první baterie. Blahopřejeme. Vojn Makula ke mně. Lehni. U mě budeš mít zlatý časy, Aladar. Střelec prvního družstva, Vojin Cejnar. Vojin Cejnar! Zde. Dva kroky vystupte. Pochází ze sociálně slabé rodiny. Otec zemřel. Matka prodává v knize. S dotacemi nelze počítat. Neschopný. Povahově vzpůrný. K
příslušníkům druhého ročníku neprojevuje dostatek povinné úcty. Neovládá staromazácký řád. Má vzdělání humanitního směru. A tím je negativně ovlivněn jeho vztah ke společnosti. Vzhledem k tomu, že není ještě vyučen, zůstává prozatím v mé péči a bude zařazen až koncem dubna. Je to neúspěch, i když jsme se tolik snažili. Ale práce pedagoga zůstává vždy živá! Cejnar, na znamení úcty musí každý holub políbit svému majiteli špičku Kanady. Tak bude to. Slavnostně ti slibuju, že ty boty neobuju, dokud se na nich neobjeví srdíčko z lásky. Trumf. Trumf. Kdo rozdával mě poslední ruce? Sára! Co to je za poblion? Tomu říkáš vychlazený pivo? Prasky pro další. No, já jiný nemám. Ale to mě vůbec nezajímá, jedu. Viděl jste to? Rockefeller! Tak se na to podívej, za pět pětek. Buffet! No jedu, Cejnár! No tak vypadněte oba dva! Jedu, Cejnár! A trup? Prostě nemáš, tak jim nic nedáš. Kokot. Co jsi zvolil? Mám! Dobré! Držte mě, nebo ho zabiju. Mě je dobré, sudr svobodník! Tak se mně zdá, že vám otrnulo. Jak si dovolujete dělat si z dospělých lidí srandu? Ne, sudr svobodník! K tomu božičáci Kánovi, sám jsou taky chudobní, nič nemám! Pupendo, a hned! Sudru, četaři vojín Cejnar, hlásím splnění rozkazu! Co je to? Žrádlo pro psy. Přineste mi svíčku. Svíčku? Mám ji v ročním stolku. Ne! Ne! Naozaj za nič nemôžem! Rozumo! Áno. Za nič. Přijdete na řadově.
nebo zabijem! Aladáre za to je minimálně 15 let. Serem na to! Tu nejhorší! Ty nevíš, jaký je to v Krymu. Nevydržel bys to. Jseš jenom malá černá veš, která si hraje s nástrojem, který mu nerozumí. Teraz to na mě vloží ruku! Zabijem! Japonští samurajové cvičili střelbu do indických zajatců. V rámci šetření, protože pak už je nemuseli živit. Makula, vidíte ten pahorek? Hej, sudurčitar. Během na něj. A můžete si sednout. Čelem k nám. Nechte tady zbraň. Jedu! Budeme nacvičovat střelbu na živý cíl. Nácvik střelby na živý cíl! Vleže nabíjet. Na sedící cíl, střed spodního okraje, si jednotlivými ranami samostatně pálit. Vydejte střeliva? Zde. Přineste mi zásobník s ostrejma. Neslyšel jste rozkaz? Provedu. Já nosím, vole. Vydejte střeliva. Vydejte směně po 6 nábojích. Provedu. Makula, stůj! Tak co je? Co čumíte? Jedu! Stojte! Thank you.
chudinka malá. Potřebuje chleb a sol. Choď vyžebrat do vsi. Ale to já neumím. Choď za starou ošklivou ženu. A proč musí být ošklivá? Mají dobré srdce. Dobrý den. Dobrý den. Co bys chtěl? Chtěl bych vám naštípat dříví. Naštípat dříví? Chtěl bych za to kousek chleba a soli. A tak. To ti dám i bez toho. Proč nejsi v kasárnách? Ty jsi utek. A proč? Byli nás. Mučili nás, trápili nás. Teď vás ještě zavřou, když se nevrátíte. Zavřou, ale ještě předtím bude soud. A horší, než tam to být nemůže. Děkuju. Když budou střílet, pak si taky vystřelím. Jenomže já se určitě trefím. Neměli bychom to někomu říct? Když je někdo chytí, budou žvanit. Když je chytíme my, můžeme si s něma udělat, co budeme. Snad je nechceš zabít. Oba dva určitě ne. Podřízl bys ho, kdyby se bránil? Asi hej. Keď začneš, tak musíš. Jináč by tě zabili. Jdeme. Víš šoférovat? Ne. Pojďme. Choď! Pojďme, choď! Blbneš.
Dolu! Do pásma! Tam neprojdeš. Vytáraj a choď! Neviděl jste někde po cestě dva vojáky? Ne. Můžete jet. Neviděl je? Ne, neviděl. Jeď, nesmí se dostat do pásma. Paní, neviděla jste tady náhodou dva vojáky se samopalem? Jsou odhodláni ke všemu. Neviděla. Mohl bych si u vás skočit na záchod? Na dvorku. Co blbneš? V Krymu jsem se naučil, že musíš cítit svoji sílu. A nebát se ji použít. Jinak skončíš sám. Jako jeden z peonů zašlapaných do bláta. Aladáre, to je blbost! Teraz musíš. Viděl jste tam dole dva vojáky? Teď se mi vyložil na kalečníku. Přepadli mě. Kam šli? Makula mě mířil rovnou do huby. Tak tohle si odsereš. Jestli to dopadne špatně, tak půjdeme všichni do Krymu. Ty tomu budeš velet, Novák! A dalej bacha, co tu nikdo nehne, dokud se nevrátíme!
postřelím! Zbraň! Ruce vzhůru! Otoč se! Velitel přijímače. Zdrhnul nám jeden maník a chce se prostřílet ven. Jakou má naději? Žádnou. Přivedu ho. Je to můj chlap, jsem s ním za dobře. Důvěřuje mi, přivedu ho. Musím se zeptat. Pál si kulku do hlavy. To je to jediné, co můžeš udělat. Zabiju tě tak, jako ty jsi zabil Makulu. Ty se můžeš trefit jenom náhodou. Jsi malá, nepodařená veš. Posraná při představě, že by ses měl rozhodnout. Střelím! Na smrt se musí člověk těšit. Takhle těšit. Stůj! Nenávidět a těšit. To mě nepoleká. Co děláš, blbe? Zauč to! Zauč to! Dělej na strom! Dělej! Jinak... Lež! Pobrží slonoviny! Náhoda je vůl! Stretíš se a... K němu se nedostaneš! Podrží slonoviny! Pravda, náhoda je vůl. Vůvol! Vyser se na to! Signál vůvol! Dolů a jedu! Dělej! Hlasitěj! Dělej! Hlasitěj! Hlasitěj! Dělej! Zůru hlavu, zvedni hlavu! Hlasitěj! Tak je to dobře! Jsi pokranej strachy! Máš strach, že to přežiju a dostanu se před soud? Že začne fungovat rozum? Bojíš se rozumu? Máš strach, že rozum řekne všem, co jsi udělal s mocí, která ti byla svěřená? Že řekne, že konečný je vrah? Máš strach, že se tě nebudu bát? A já se tě nebojím. Motokros! Jadu! Jadu! Tohle to je plný vzpětli vypuknutí války! Jadu! Stůj, oroč braň! A je to.